Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u posledních bleskových zpráv v tomto roce, protože dnes máme 29.12.2020. Podíváme se, co v dnešních bleskových zprávách uslyšíte. Nejdříve se podíváme na dvě horké zprávy, a sice ze zdroje Sputnik a poté si dáme zdroj Ruská vesna, kde uslyšíte výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. První zpráva je o tom, jak zemětřesení zasáhlo nejen Chorvatsko, ale také i nás. V Chorvatsku došlo k zemětřesení o síle 6,3 Richterovy stupnice. Obětí přírodního živlu se stalo jedno dítě. Evropsko-středozemní seismologické centrum informovalo o zemětřesení, k němuž došlo na území Chorvatska. V důsledku zemětřesení zemřela jedna osoba, podle předběžných informací se jedná o 12-letou dívku. Část hlavního města Zábřehu zůstala bez světla a ve městě Sisak se zřítil strop nemocnice. Podle informací Evropsko-středozemního seismologického centra bylo dosaženo zemětřesení o síle 6,3 stupně. Později bylo potvrzeno, že zemětřesení si vyžádalo i oběť, o které jsme mluvili. V důsledku tohoto zemětřesení došlo k poškození řady budov. Například ve městě Sisak se zřítil strop místní nemocnice. Poničena byla i budova ministerstva obrany v Záhřebu. Značná část chorvatského hlavního města zůstala bez elektřiny. Otřesy i v dalších zemích. Uvádí se, že chorvatské zemětřesení bylo cítit i v dalších evropských zemích, a to včetně Česka a Slovenska. Dalšími zeměmi, kde obyvatelé pocítili otřesy, byly Itálie, Maďarsko, Rakousko a Bosna. Na Slovinsku bylo dokonce přijato rozhodnutí zastavit provoz jaderné elektrárny Krško, informovala o tom slovinská média. Dané opatření je pouze preventivní a je standardní procedurou v takových případech. A co se týká naší republiky, zemětřesení bylo cítit nejenom v jižních oblastech země, které jsou k epicentru nejblíže, ale také například v Karlových Varech, v Plzni a v Praze, informuje o tom Geofyzikální ústav Akademie věd České republiky. A také je nutno dodat, že jedním ze států, kde bylo hodně cítit zemětřesení, byla právě Itálie. Dostali jsme informaci od Moniky Piloni, která žije v Monselice, což je provincie Veneto, kde posílala video z toho, jak se houpe lustr. Takže si dovedete představit asi ty pocity lidí, které prožívají, protože Itálie zažila zemětřesení mnohokrát. A lidé se samozřejmě bojí, protože tam hrozí i to, že se mohou zřítit budovy. Skutečně to může vyvolávat paniku. Tak jenom tak na okraji doufejme, že žádné další otřesy už nebudou. Další zprávy se podíváme na drzá prohlášení Berta Posselta, o kterých už jsme jednou hovořili, nicméně dnes novinářka Jana Bobošíková společně s ekonomkou a radní České televize Hanou Lipovskou pro Institut svobody a demokracie vydali text, ve kterém podrobují kritice nedávnou adventní řeč předsedy sudetoněmeckého krajanského sdružení Bernda Posselta. Politikovi je totiž vyčítáno, že ve svém vystoupení použil mnoho nepravd a
argumentačních faulů. V rámci Posltova projevu, v němž politik označil poválečné vyhnání sudetských Němců z Československa za plánovanou etnickou čistku podle Bobošíkové a Lipovské, zaznělo několik vánočních drzostí, které nelze pojímat jinak než jen jako zneužití tohoto svátečního období a s ním spojené symboliky k již tradičnímu přepisování minulosti. V řeči Posselta se například poměrně často vyskytuje pojem sudeto-německá etnická skupina. Bobošíková s Lipovskou však trvají na tom, že sudečtí Němci nejsou žádnou etnickou skupinou. Autorky textu si v souvislosti s tím kladou otázku, proč se Bernd Posselt v rozporu s vědeckými poznatky snaží definovat odsunuté Němce jako samostatnou etnickou skupinu, když ji ve skutečnosti nejsou? Možné vysvětlení skladávají autorky textu zejména pravděpodobné snaze Posselta domoci se požadavků sudeto německého Landsmannschaftu prostřednictvím mezinárodní legislativy, zejména listiny základních práv Evropské unie, která hovoří o etnickém původu a chce dosáhnout toho, aby s nimi bylo zacházeno v mezinárodně právní oblasti zvláštním způsobem, když už se nepodařilo uplatnit územní a majetkové požadavky na Českou republiku přímo. Bobošíková a Lipovská pak poznamenávají, že Posselt také celkem 12krát použil ve své adventní řeči pojem vyhnání či vyhánění a uvedl mimo jiné, že právě sudečtí Němci zvláště trpěli nenávistí, vyhnáním a rozdělením, nebo jejichž dějinami bohužel prošel nacionalismus. Právě my víme nejlépe, jak neskutečně významnými jsou dialog, přátelství, láska k bližnímu a společenství. Autorky rozboru proslovu politika si však stojí za tím, že nacionalismus neprošel dějinami německy mluvícího obyvatelstva Československu. Velká část tohoto obyvatelstva byla spolu s Adolfem Hitlerem spolustrujcem největšího dějinného extremismu ve formě rasismu, nacismu a holokaustu, píšou autorky s odkazem na slova historika doktora Jindřicha Dejmeka, kandidáta věd, podle něhož v květnu 1938 volilo v Československu 88 až 92% Němců stranu, jež se hlásila k nacismu. Cituji, klademe si otázku, kde bere Posselt drzost dělat z německého obyvatelstva tehdejšího Československa mučedníky, ptají se Bobošíková a Lipovská. Pozornost autorek pak zaujal i závěr Posselta o tom, že odsun Němců nebyl učiněn pod vlivem rozjitřených emocí, ale že byl naplánován. Bobošíková s Lipovskou však upozorní, že pojem etnická čistka vznikl podle Organizace spojených národů až v 90. letech, a to v souvislosti s válkou na Balkáně. Lobuje tak Posselt za přípravu budoucího mezinárodního práva, které má umožnit prostřednictvím zavádění nových pojmů, vymáhání neoprávněných majetkových a územních požadavků odsunutých Němců, nastěňují. Dvojice autorek pak okomentovala zmínku Posselta, ve které vřele doporučoval knihu svého v uvozovkách bližšího krajana a vzdáleného příbuzného Otfrieda Preusslera, propagátora Hitlerovy mládeže. Drzost pana Posselta jsme už probírali ve zprávách na Svobodném rádiu a my se posuneme dál, podíváme se na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové ze zdroje Ruskaja Vesna, který je z 28.12.2020 z nočních hodin.
chyba v testech vakcíny AstraZeneca pomohla významně zvýšit její efektivitu. Během testů dávali zpočátku testovaným osobám pouze polovinu dávky v rozmezí jednoho měsíce a efektivita byla překvapivě nad 90%. Když chybu napravili a dávali dvě plné dávky, efektivita očkování se snížila na 70%. Údajně. Rusko zasáhne, pokud bude ohrožena Arménie, říká Pašinjan. Jerevan a Baku se nedávno dohodli na bodech dislokace dočasných bojových pozic podle třístranné dohody o příměří v Karabachu. Ukrajina přepracovává školní učebnice s ohledem na genderovou rovnost. V řadě západních zemí místo mámy a táty prosazují rodiče 1 a rodiče 2. V Moskvě rozšířili seznam očkovaných proti koronaviru. Jak informoval moskevský starosta Sergej Sobjanin, střediska vakcinace budou fungovat i během novoročních svátků. Všichni budeme bojovat. Proč Zelenský mluvil o všeobecné mobilizaci mužů i žen k válce proti Rusku? Tato slova vyvolala v zemi dost velké pozdvižení. Po pandemii koronaviru hrozí lidstvu další rána, nevyléčitelná kapavka, která může být nepřímým důsledkem epidemie koronaviru. Lidé užívají příliš mnoho antibiotik. Hrozba je poměrně reálná. Hromadný zabiják, tedy koronavirus, se v Rusku stal v uvozovkách hrdinou novoročních večírků. Karnevalové masky v podobě koronaviru na novoročních besídkách, novoroční stromečky ozdobené rouškami, injekčními stříkačkami a toaletním papírem. Hrozí tvrdý střet, byla zveřejněna úvaha Valentina Dněprova. Jak se bude vyvíjet svět po koronavirovém roce 2020? Popsány byly tři scénáře vývoje, ale každý z nich je postavený na střetu mezi v uvozovkách ruskou pravdou a západním pokrytectvím. Oba principy se ale nacházejí v obou částech světa. Západní pokrytectví u ruských liberálů a ruská pravda v západních převážně antiglobalistických strukturách. Zajímavý postřeh Sergeje Stilavina. Portlandská univerzita ve svém výzkumu na téma Slovanů, žijících v USA, došla k závěru, že je třeba je řadit mezi v uvozovkách barevné menšiny. Nyní se ale v uvozovkách třída bílých otrokářů dovolává jejich podpory proti hnutí BLM. Řecko včera rozšířilo své teritoriální vody na dvojnásobek. Šlo hlavně o rozšíření akvatoria v Jonském moři z 6 na 12 námořních mil. Turecko takový krok prohlásilo za casus belli, důvod k válce. Bělorusko se změnilo, protesty probíhají po celé zemi. Po srpnových volbách ukázaly, že Minská hra na mnohovektorovost zahraniční politiky ohrožuje jak Bělorusko, tak i Rusko. Nepříjemné novinky pro osoby, které prodělaly koronavirus v první vlně. Proti novým kmenům koronaviru nejsou imunní, zaznělo od profesora školy systémové biologie univerzity George Masona. Ruské plavidlo Oněga se potopilo v Barencově moři, dva lidé byli zachráněni, osud zbylých 17 lidí zůstává nejasný. Vyšetřovatelé pracují se dvěmi verzemi. Loď byla převržena velkou vlnou nebo byla příčinou tvorba ledové vrstvy na povrchu plavidla. Rok 2020 převrátil svět na hlavu. Podle proroctví Baby Vangy bude příští rok obdobím pohrom a útrap. Může za všechno Stalin či car Mikuláš II. Západ nestoudně útočí na Rusko s prostým přepisováním dějin, zvláště začátku druhé světové války už zazněly vážně míněné nesmysly, jako že
komunisté sněli o světové válce a podařilo se jim rozpoutat ji rukama Berlína. A první světovou taky začalo Rusko. V obou případech byla společným jmenovatelem agrese Německa, jednozda císařského či nacistického, nikoli tedy Ruska, carského či bolševického. Evropané se bojí očkování proti koronaviru. V Polsku v tuto chvíli souhlasí se svým očkováním méně než 40% populace, v Bulharsku 45% lidí očkování neplánuje a dalších 40% hodlá vyčkat, až jak dopadnou ti první. Jen v zemích s tradičně vysokou důvěrou ve státní moc, ve Skandinávii, se chtějí nechat očkovat 2/3 lidí. Podle jiného průzkumu je k očkování ochotno 54% Francouzů, 64% Italů a Španělů a 79% Britů. V průběhu času ale ochota klesá. Průzkum z pozdější doby už hovoří jen o 41% ochotných ve Francii. Boje na hranicích Sýrie pro americkým silám hrozí totální likvidace. Od ministerstva obrany Azerbajdžánu přicházejí zprávy o útocích a bojích v Karabachu. V Rusku v souvislosti s koronavirem zemřelo již 55 tisíc osob. Počty nových případů za den zůstávají velmi vysoké. FSB zlikvidovala síť ilegálních výroben zbraní. Speciální operace probíhala ve 13 regionech Ruska. Bude zahájena rozsáhlá reforma státního aparátu v Rusku, bude optimalizována činnost 45 ministerstev a úřadů. Stovky Britů uprchly před nařízenou 10-denní karanténou do Švýcarska. S ohledem na šířící se kmen koronaviru se mohou tito turisté stát pro Evropskou unii biologickou bombou. Ruská armáda a zástupci Čečny dorazili do pevnosti ozbrojenců v Sýrii. O podrobnostech referuje nová reportáž ze Syrské arabské republiky. Německo je připraveno na konflikt s USA kvůli Severnímu proudu 2. Spolková vláda nezmění svůj postoj k Severnímu proudu 2, prohlásil německý ministr zahraničí. Existují globální plány odtržení Běloruska od Ruska, říká velvyslanec Ruska. Podle jeho slov bude pokovidový svět daleko tvrdší než předtím. Vladimír Žirinovský informoval o tom, kdo by se mohl stát ruským prezidentem. Potvrdil, že i on sám se zúčastní prezidentských voleb v roce 2024. Nejvyšší představitel Doněcké republiky informoval poslance, co čeká Donbas v novém roce. Plánovitě se integrujeme do politického prostoru Ruska. Pokračování integračních procesů zahájených v roce 2014 je nutností. Znovu v bojové pohotovosti na Ukrajině umyli a nově natřeli remorkér Jany Kapu, který se účastnil provokace v Azovském moři v roce 2018. Na Ukrajině bíjí na poplach, import ruské elektřiny zničí celé regiony. Poslanec straší Ukrajince výsledky činnosti podvodníků, kteří řídí zemi. Kadyrov vystoupil s prohlášením ohledně útoku na policisty v Grozném, informoval o podrobnostech. V Doněcké republice byly vyznamenány malé děti, které vykonaly hrdinský čin. Na vyznamenání bylo navrženo 7 dětí a mladistvých z Doněcka, Makejevky, Jinakijeva a Starobeševa. Ukrajinci a bezdomovci budou v Polsku zdarma očkováni proti koronaviru. Ve všech zemích EU byla vakcinace zahájena 27. prosince.
Navalnému hrozí odnětí svobody. V únoru 2017 leninský soud v Kirově udělil Navalnému podmíněný trest za rozkrádání peněz podniku Kirovles. V Izraeli zemřel muž po očkování vakcínou Pfizer na srdeční záchvat. 75-letý důchodce trpěl srdečními a onkologickými chorobami a v minulosti přežil několik srdečních záchvatů. Ministerstvo zdravotnictví ujišťuje, že jeho smrt nemá nic společného s očkováním a kvalitou vakcíny. Vakcinace v zemi pokračuje beze změn. V německém úseku byla dokončena pokládka potrubí severního proudu 2, informuje o tom agentura DPA s odvoláním na společnost Nord Stream 2. V Rusku byl důstojník ukrajinské rozvědky obviněn z vlastizrady. Možné to bylo jen proto, že měl dvojí občanství, byl na 2 měsíce poslán do vazby do věznice Lefortovo. Putin zakázal členům Bezpečnostní rady dvojí občanství. Příslušný dokument byl zveřejněn na oficiálním portálu právních informací. Na Ukrajině opět začali hovořit o mírových silách pro Donbas. Je to jedna z variant řešení, včetně základního modelu minských dohod, prohlásil Reznikov. Politik informoval o tom, kdo reálně vládne Ukrajině. Americké velvyslanectví v Kyjevě disponuje mnohem větší mocí než prezident země. Skupina francouzských vojáků zahynula v zóně operace proti Islámskému státu, informuje o tom francouzské ministerstvo obrany. V nejvyšší radě Ukrajiny informovali o operaci na likvidaci Ukrajinců. Vadim Rabinovič za opoziční platformu Za život označil odmítnutí vakcíny Sputnik 5 za krok k likvidaci národa. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva ze zdroje Ruskaja Vesna a my se podíváme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Příspěvek má název Zaměstnankyně Dominionu předala kongresu operační příručku k volebním a sčítacím strojům obsahující pasáže k zapínání funkcí na falšování výsledků voleb. Před Vánoci vypovídal před kontrolním výborem kongresu státu Michigan generální ředitel firmy Dominion Voting Systems John Paulos. Pod přísahou zákonodárcům tvrdil, že volební a sčítací přístroje této firmy neumožňují v uvozovkách překlápění hlasů odevzdaných jednomu kandidátovi na hlasy počítané jinému kandidátovi. Při výslechu rovněž popřel, že by přístroje bylo možné připojit k internetu a takto odesílat hlasy ke v uvozovkách zpracování mimo volební místnosti. Zaměstnankyně firmy Melissa Cairon jej však veřejně usvědčila ze lži. Během své výpovědi, k níž se dobrovolně přihlásila, předala kongresmenům operační příručku k volebním strojům, která v kapitole 11 obsahuje návod k nastavení stroje, aby v uvozovkách překlápěl hlasy odevzdané voliči pro úřadujícího prezidenta Donalda Trumpa na hlasy započítané pro kandidáta v uvozovkách demokratické strany Joe Bidena. Podle sítě amerických lokálních novin The Epoch Times během svého svědectví předložila i videozáznam, který natočila ve sčítacím centru TFC v Detroitu, v němž byly počítány korespondenční hlasy a který dokládá, že přístroje byly připojeny k internetu. Na videu, který svědkyně natočila, je zachycen technik firmy Dominion při zapojování sčítacího stroje do internetové sítě. Těchto operačních příruček vytiskla firma před prezidentskými volbami desítky tisíc a byly distribuovány do všech 24 států USA, které používají hlasovací a sčítací stroje od
Dominionu. Výpověď zaměstnankyně firmy učinila z generálního ředitele Dominionu žhavého kandidáta na 5letý pobyt ve federální věznici, lhaní pod přísahou před soudem nebo vyšetřovacím orgánem kongresu je podle federálního trestního zákoníku závažný zločin. Pasáže o funkcích umožňujících falšování voleb se přesně shodují s tím, co o přístrojích během jejich forenzního vyšetřování zjistil soudní znalec Russell Ramsland, kterého prověřením strojů pověřil soud v okrese Antrim. Jeho znalecký posudek odevzdaný soudu počátkem prosince popisuje, jak stroj přetvářel hlasy odevzdané voliči pro Donalda Trumpa na hlasy započítané pro Joe Bidena. Při forenzním zkoumání přístrojů použitých v okrese Maricopa v Arizoně znalecký ústav prokázal, že stroje odesílaly data o odevzdaných hlasech z volební místnosti do německé pobočky firmy Dominion ve Frankfurtu nad Mohanem, kde byly data pozměněna tak, aby vytvářela dojem, že více lidí hlasovalo pro Bidena. Vážení milí posluchači, tímto podíváním se do voleb a do podvodu ohledně voleb ve Spojených státech končí naše bleskové zprávy, které jsou poslední v letošním roce. Ze studia Kladno vám přejeme do příštího roku hodně zdraví, pevné nervy, dobrou vůli, protože bez těchto věcí, které vám nyní přejeme, by život nebyl zcela plný. Mějte se moc fajn. A s pevným zdravím a tou správnou nohou vykročte do příštího roku. Čeká na nás spousta práce.